Jakmile vstoupíte do kabiny X9, cítíte se jako v první třídě. Elektricky dovírané dveře dobře těsní a udržují tak interiér v čistotě a bez prachu. Panoramatická okna poskytují neomezený výhled před šikmý dopravník a na celý záběr žací lišty. Také usnadňují vysípání. Oceníte i super tichý interiér. Je jako stvořený k poslouchání mluveného slova, hudby nebo pro telefonování. Ovládací prvky jsou umístěné ergonomicky. Na obrazovky je skvělý výhled, a to i v jasném slunečním světle. Dotyková obrazovka s informačním a zábavním systémem je pohodlně umístěná ve střešním panelu a disponuje mnoha promyšlenými dotykovými prvky. Velká lednice, mnoho užitečných odkládacích prostor a dostatek nabíjecích přípojek. Už nikdy si nesednete do jiné sklízecí mlátičky, když si vyzkoušíte naše kožené sedadlo Active Seat 2. Absorbuje 90% svislých pohybů. Malými dírkami kolem vašeho těla cirkuluje chladný vzduch. Také je to první sedadlo ve sklízecí mlátičce vybavené masážní funkcí. Dlouhé sklizňové dny nikdy nebyly tak příjemné. X9.